Dobrý, my vás vítáme s Vojtou, Vojte za kameru, u dalšího videa. Dneska budeme na workout hřišti a zaměříme se na Lašečka, Underbary a Williams Bell Method. První věc, rozehřátí. Dneska se rozehřejeme na místě, na workoutu. Budu dělat různé poskoky na místě, 5 minut v kuse. Jo? Budu to různě střídat, můžu běžet, můžu dělat různé výskoky u toho, můžu dělat panáky, šup. Na jedné noze, na druhé, 5 minut v kuse. Zapnu si stopky a jedu. Tak, jdeme se rozcvičit. Začneme od hlavy, pojedeme hlavně ruce, protože ty budou nejvíc potřeba. Takže klasika, hlava, ramena, lokty, zápěstí. Tam zůstaňte teda nejdýl, jo? Pohrajte si s tím rozsahem. A celé tělo komplet dál. Však to znáte. Tak, specifická rozcvička. Specifická rozcvička bude taková, že si najdu nějakou tyč, která není vysoko, to znamená, že na ní musím dosáhnout. Jo? Takže podobně třeba ideálně toto. A mojím úkolem bude lehce dělat hupy ze začátku. Jo? Jo, jestli mám nějakou možnost, můžu to dělat klidně v line. Jo? Že udělám nějaký hup. Se chvilku rozhoupu, protože budu potřebovat ramena na houpání. Tak, pak se zavěsíme, půjdeme na aktivní a pasivní hang. Tentokrát už se nedotýkám země a snažím se viset. První verze, visím úplně volně, nic neřeším. Jediné, co mi funguje, je zápěstí, respektive předloktí. Druhá verze, aktivní hang, už nejsem povolený, ale snažím se lopatky dostat co nejníž. Nezabírám rukama, nějak to nezvedám. Jenom se snažím lopatky sesadit, vytáhnout se z ramene. Jo? Tak jak když děláte kobru. Přesně tak. Je to něco jak kdybyste rameno a dělali tohle, šup, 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 šup. Přesně. Přejdeme na technickou část a to bude underbar a laše začneme. Jsou to podobné techniky, ale úplně rozdílné, jo? Vypadají podobně, třeba kdo začíná, nevidím moc rozdíl, ale je tam ten rozdíl. Underbar se používá k proskoku nějakých tyčí, třeba tady, jak je tady ten žebřík, jo, kde se dostanu škrz. Pro mě to třeba moc úzké, já bych to asi nezvládl, nebo zvládl, ale strašně pomalu, jo. Kdybych to dělal, tak se fakt snažím prostě dostat, a nevím, jestli bych se tam ani procpal, jo. Takže underbar, vypadá to většinou nějak takhle, kde se snaží mít nejdřív nohy, potom ruce, a vlastně je to k průskoku nějakým okýnkem, jo? Takže skočím, pak to dělám. Tak se dá použít klidně z místa, když se snažím doletět na nějakou překážku, třeba tady pěkná, jo? Když tady třeba stojím a snažím se dělat underbar, tak se snažím třeba doletět na tu překážku, jo? Tak tohle je k použití k underbaru. Druhá technika laše, hodně podobná. Ale nejdou tam první nohy a pak ruce. První jdou ruce a potom jdou až nohy. Je to vlastně houpání na tyči. Skočím a houpu se. Šup. Pak se pouštím. Jo? Laše je využíváno na to, na nějaké přehupy. To znamená, že se houpu, doletím, zase se chytnu. Nebo na laše do preca, swing gainery, nějaké swingové věci. Jo? Ukážu příklady. Třeba lašečko. Šup, houpu se. Můžeme se doletět na nějakou překážku. Nebo laše do preca. Kde to mám tady? Jo, houpu se, doletím na nějaké desí místo. Včera jsem se houpal, takže mám moc, protože to bolí docela. Ale jo, houpeme se vlastně do toho. Underbaru, podobná věc jako u deše do preca, lazy do preca. Musím dát nohy, pak se propnout, jo? Jo, šup. Pak dělám tohle. Akorát v menším měřítku, ať to
nepřeženu tak, jak já. A Laše, hodně důležitá věc. Houpání je tak, že vzadu, můžeš tady zbuknout, víš tak? Vzadu překážky jste vždycky prohnutý, nebo vytáhnout zadek. A vepředu se snažím co nejvíc vlastně narovnat a napnout to tělo. Já vám ukážu. Takže vepředu nohy, narovnávám tělo, vzadu se ohýbám. Jo? Ohýbám. Tak jo, zase se přesuneme k té tyčce, na kterou došáhnete. Úkolem teďka vyzkoušet variaci lašeček. První začnu laše dopředu. Hopnu se, šup. Letím laše do préca. Druhá varianta, laše pozadu. Jo, pouštím se dozadu. Třetí varianta, dělám laše s vrutem o 180. Třetí varianta můžu vyzkoušet. Čtvrtá varianta můžu vyzkoušet. Laše 360, který je hodně těžký. No. To zrovna z takové malé tyčky. Jo? Tak. No. To asi jednoduché varianty lašeček. Jako bokem z jedné na druhou, tak. Jo, dá se to použít tady to 180 na to, že si třeba houpu, letím na další tyč. A vlastně ukážu tady na té vyšší. A tady ty zhupy. Tak, takzvaná Williams Bell metod, metoda lezení, používají se u toho prakticky pohyby po čtyřech, které znáte, využívá se to v lezení teda konkrétně jako takhle, v lezení jako takové málo kdy, ale pokud máte workout nebo nějaké atypické prostředí a la most, dá se to moc pěkně využít. Třeba představíme si, že na mostě máme jednu hranu a to je ta venku. Nemůžu šáhnout dovnitř, protože tady je strop. Takže se chytnu tady, nahodím si paty, špičky, pokud potřebuju a jednoduše střídavým pohybem, jak se zvyklí u kočičky, se posouvám. Jo. Totéž funguje tady. A ukážem si zajímavější techniku. Willy the Kid. Willy the Kid. Moje nejoblíbenější technika je to otočení, kdy pak můžu využít toho, jak visím. Jo? Už semhle, otočím se levou dolů a teď po případě nouze můžu jít na čtyři, do stoje nebo jakkoliv, můžu se je otočit zpátky. To je poslední věc. Šup. A teď buď to stejným principem se otočím, anebo potáhnout. Určitě doporučuji využívat lezení. Tak jo, my se s váma zase loučíme. Na závěr si dejte zase protažení. A zaměřte se hlavně na předloktí, používali jste ho dost. I na ramena se můžete podívat. A takhle. Máme tady, máme máte už v lekci číslo 4 vlastně tutoriál na spoustu protahovacích cviků. Můžete na to mrknout a využít některé z nich. Jo, na stretching, teď fouká, tak snad nás slyšíte. A my se s vámi teda loučíme, když tak klikněte na ten stretching, můžete si dát lehký stretching a uvidíme se zase příště. Čau.